Zdravím tě u 15. dílu ze hry Doom 3 BFG Edition. Jdeme se podívat teda, jestli najdeme ten věc. Special, jo, tady tu ne. A tady jsme byli, jo, tady musím vlíst, pravda. Já? Sakra! Jo, ale kdybych šel rychlejš, tak to je lepší, ale... O! Oh, ty dáváš na blízko, kurva, velký rány! Tak to jsem nečekal. Máme... do tohohle plno. Dobře, tak s tím budeme muset taky trochu střílet. Jo, ty seš tady. S tebou se fakt teď nepotřebuju bavit. Z jednoho prostého důvodu. A to je, že máme málo healů. Viděl jsi ty zombíky ve svém přirozeném prostředí. Jo, tohle je taky pěkně odporný. Tak. To by šlo, vezmeme si tohleto, tady si trošku rozsvítíme, páč to není vidět, nějaká munition, to je fajn, tady máme co? Dveře. A zde máme, jo, tu laborku. Tohle už jsme teda slyšeli, takže to znova nebudu pouštět, nebo respektive nebudu u toho stát a čekat, až se to přehraje celý. Tak, to by šlo. A tady se teda healneme. Původní psychiatrické naznačovalo pouze. Hned se cítím o něco lépe. Dobrý den, celý den. Odpornej. Tak, to by šlo. Tak se podíváme tady, tebe už jsme viděli. Tak, dobré. Tady máme pár kámošů, vezmeme na ně broku. Tak, tady si vezmeme nějakou elektrickou věc, nebo co to tam bylo. Tak. Tak, to by šlo výborně, nádherně, suprově. Pláty nepotřebuju. Fakt ne? Tak dobře, no. Pláty nepotřebujeme. Tak, potřebujeme přivolat tadyhle tu krabičku. Tak, pěkně, hezky. Jo, jak jsme na tom? Se zbraněma, nebo s nábojema do toho... Tak, dobře. No, to nebude celý zásobník. Nevadí. Tak, pojď. Tak, pojďte vy křiváci. O. To nepřestřelí přes tady leto, tak to je teda zábradlí, ty kokos. Nádherný zábradlí, přes který nejde střílet, jakože kdo to kdy viděl. Tak, a radši si to uložím. Nebo dopadneme jako minule. Takže, na trojku. Je to čapne tu krabicu. Nádhera. A já teď půjdu sem. Tak,
A jsme bez zranění, vezmem si tadyhle. Tyhle ty věcičky pěkné, fajné. Ale bez žílu, jo? My máme nějaký hýly? No, už máme stovku, to je fajn, ne? To je dobrý. Jo, teď se dostanu kam. O, dobrou chuť. Jo, tady jsou ty dveře, přes který jsme se nemohli dostat, jasné, takže jsme se jenom dostali za ty dveře. Nic víc. Tady se můžeme dostat. A na to potřebujeme bezpečnostní kód. OK, počkej, já se tady podívám, jestli nemám ten bezpečnostní kód. Co to je? Šéf McAbrams. McAbrams. Ale něco podobného jsem taky někde viděl, takže by to tu teoreticky někde mohlo být. No nevím, tak to třeba najdeme později. Doufám, že se k tomu budu moc vrátit. Zaplňovací stanice přístup. Si vyžádal uskladnění vojenského vybavení ve skřínce pro případ ohrožení. Člen bezpečnostního týmu dnes doručil dodávku a uzamkli ve skřínce 116 s kódem 972. OK, 972. 116, jo? Dobrá. Mám to napsaný, takže už jsem se s tímhle s tím setkal. Dobré. Jo, a tady máme... Jo, zkusíme to sem? Počkej, není tohle... To není 216, tam bude čtyřmístný kód. Ne, je tam třímístný kód. Hm? Tak, to nevím. Systémy Halon deaktivovány. Ho. Oh. A to bude tady. Ježíš Maria, 972. To nepotřebuji, jo? Dobrá. No a ta věc tam? Počkej, teď mi něco napadlo. Ty, jak jsme se sem dostali? Tady, tudy. No. Teď mě totiž něco napadlo, takže já jsem se tady vrátil. Z předchozí uložený pozice. Protože tady je taky možnost si něco přečíst. Zdravotní hlášení 16.8. 2. listopadu 2145. Da. Pacient 042. Steve Jensen z Darklight Amacord divize UAC zemřel včera v 15.43. Wayne Jensen trpěl paranoidními představami a plnou demencí. Léčení bylo neúspěšné. Původní psychiatrické vyšetření naznačovalo pouze mírnou psychózu s řečí, motorikou a myšlenkovými procesy normálu. Který pedáčko jsem krucinál mysnul? Kde? Prostě to není možný. Tady už jsme taky byli. Tady prostě někde musí to pedáčko být. Tady je ten výtah zpropadený, do kterého se nemůžu dostat. Tamhle leží nějaký PDAčko. Jak se dostanu sem? Rescue Steve? Kancelář D213. To jak já se tam dostanu? Kruciš. Tam se musí nějak dát dostat. Tady je akorát... Pláty tu jsou. Tady není nic. A tady je PDAčko!
Který PDAčko jsem to našel? Jak jsem byl požádán, zaznamenávám toto hlášení o svém prvním průchodu portálem. Zde je svobodník Frank Sinders. 15. října 2145. Vlastně ani nevím, kde bych měl začít. Vypadá to, že jsem svou první cestu přežil a necítím žádné obtíže. Necítím žádné z příznaků, které hlásili ostatní, kteří zde byli přede mnou. Ale teprve se tu rozhlížím. Celé tohle místo vypadá zaplať pánbůh opuštěně a bez života. Ale ty plameny a k tomu ten strašný žár a ještě k tomu ten příšerný puch. Je to tu cítit smrti, rozkladem a spáleným masem. Zítra se vrátíme s několika lepkouny, teda svědci. A začneme zajišťovat předsunuté pozice a předpokládáme také vypuštění průzkumných droidů. Musím přiznat, že co se mé osoby týče, mám z tohohle všeho vážně špatný pocit. Nechápu, co to vlastně děláme a co se snažíme dokázat. Svobodník Sinders skončí. Mhm. Jo, hele, tady je ta dvanáctka. Necháš si u mě na stole oběd? Zase. Dal jsem ti ho do skřínky 112, kombinace je 538. Nezapomeň se ho vyzvednout, minule jsi ho tam zapomněl týden. A pak to smrdilo až do nebe. Co tam k čertu dáváš? Mě by strašně zajímalo, jak já se dostanu do té kanceláře. Protože já se tam prostě strašně moc nutně potřebu podívat. Sem se dostanu? Ah, nice. No, tohle není zlý. Ale PDAčku tu není. Hm? Oj. Proklatě. Tak dostaneme se sem? Jdi do bezpečného ústěku, zruš uzamčení. Aha! Archiv zamčeno. No tak sem se určitě musíme dostat, aby jsme zrušili to uzamčení. To znamená, že se sem pravděpodobně asi vrátíme tím výtahem potom. Protože jinak nevím, jak bych se tam dostal. Dobře, tak to proběhnu tady teda ještě jednou. Nějaký PDAčko jedno jsme našli teda, jo, tady je ten výtah, co nefunguje. A takže mám jít tady sem do těch dveří, ano. A teď sem. Jo. Dobrá, no. Takže se určitě bude dát nějakým způsobem vrátit. Což je dobrá i špatná zpráva. Up. Krucina, jsem tam nestihl vylíst. Bezva. Co to je tohle probuch? Možná se asi raději ani neptám. Takže si přivoláme znova tu trojku. Tak. A tady mám plno. OK. Jo, tady jsou ty divný zvuky. Zdraví máme plno, takže to nepotřebujeme teď.
Tak, skvělý, dostaneme se sem. Jo, tam potřebujeme vložit ten kód. Já ho jako vím, ale... Protože to mám napsaný, ale nevím, odkud jsem ho vzal ten kód. Tak tam prostě nechci líst, když ho nemůžu najít ten kód. Jo, tady je prostě jenom... Ten kód tady k této skřínce, takže to je 972. Jo, teď se dostaneme k munici, k nějakým těmhletěm věcem, tady zrušíme tohleto. Tak, teď můžeme vlíst sem. Bez větších obtíží. A taky sem. Tady máme zase nějaký zdravotní věci. A tady můžeme otevřít dveře od těch příšerek. A oni teď samozřejmě ke mně začnou líst. Tak. Tady máme něco tady? Ne, tady není nic. A, dobře, tak jdem teda sem. Jo, a sem. A sem. Tady už jsme teda byli. Jo, vidíš, tady za to se můžu podělat, jestli tu něco není, ne, akorát healy. Který teď konkrétně zrovna vůbec nepotřebuju. Tady se ještě můžeme mrknout, jestli se tam dá dostat. A šup. Jo, tady je akorát tohleto, ok, takže tady mi to je k ničemu sem chodit. Tak jdem teda tady. Tak a zase jsme tady. Zdravotní hlášení. Tak a teď můžeme jít sem. A sem. Jo, počkej. Teď jsem se zmátl totálně. Tady jsem vůbec nepotřebuji jít. Jo, hele, tady je tohleto. Původní psychiatrické. A? To jsem si předtím nevšim. No, když to procházíš už po miliontý, tak si prostě všimneš i věci, které jsi předtím nevšim. Tak tady jsem se lek, nebudu lhát, to jsem fakt nečekal, že tady budeš stát akorát za dveřma, ty vole. Tak jdem teda sem, tady už by teda měli líst, protože jsem je vypustil. Tak, takže sem můžem. Tak, tady jsme předtím byli, ale jen tak pro jistotu, máme tu nějaký plát, který si můžeme sebrat. Tady byl ten tlusťoch, co bouchal hlavou do zdi. Ne, ten byl tady. Ten byl tady, tady taky nic není. Tady taky nic není a teď se dostaneme teda tady. A už mě zavětřil. Tobě to ale trvalo. Dobrož. Tak. Nemáme healy, ale PDAčku žádný. Tak. Tohle je ten kancel? Ne, to je jiný kancel. To je jiný kancel, tady vůbec nepotřebuji být. Tady jsou pláty akorát na zemi. A počkej, já jsem se dostal úplně jinak, než jsem se chtěl dostat. Oh! Dobře. Tam jsem se vůbec nechtěl dostat. Já potřebuji pryč, odsaď. To taky není tudy. Krucinál, fakt odkudy jsem sem přišel. Tudy. Tudy. Jo.
Tak. Sem, tady je ten kancel. Tohle jsem potřeboval vědět. Philip Wilson. Tak se podíváme na Philipa Wilsona. Dobrovolníci. Zvukový záznam Phila Wilsona, lékařského technika z laboratoří Delta. 20. října roku 2145. Za ty 3 týdny, co jsem tady, jsem byl svědkem 3. testu teleportu. Sehnat dobrovolníky je čím dál tím těžší a... No, není se čemu divit. Po návratu všichni křičí jako blázni něco o démonech, jezere krve, ohni, síře a tak. Zpočátku jsem tomu nevěnoval moc pozornosti, jenom jsem dělal svoji práci, ale... Pak se to stalo Robertu Claytonovi. Potkal jsem ho hned ten den, co jsem dorazil. Ten člověk žvejkal kamení a plival štěrk. Fakt drsnej chlap. Když jsem ho pak musel nadopovat sedativy a odtáhnout to slintající tělo do izolace, začal jsem být docela nahnán. Jakmile to bude možné, nechám se přeložit někam jinam. Ale to, co jsem chtěl vědět, tak to jsem se nedozvěděl. Je to zajímavý, je to dost nepříjemný, ale vůbec jsem se nedozvěděl to, co jsem potřeboval. Čili jsem se nedozvěděl tu, jak to říct, kód, přístupovou kartu, přístupový PDAčko, ten správný člověk, který by mi řekl, jak se mám dostat ty nejlepší zbraní v téhle té hře. A tady je docela hustá krabice. A jakmile vlezem tady do toho výtahu, už se z něj nedostaneme ven. Ale hádám, že do něj budu muset vlíst. A nebo tady prostě skočíme dolů. Co ty na to? Hm? K jedné mrtvole se přidalo pár dalších. Chcípnu? Jsi řekl právě? To máš pravdu. To máš pravdu, kámo. Jo, přesně tak. Ale ještě jsem nesebral tam tu věc, takže já zase budu muset vlíst mezi tadyhle ty pišišvory. Protože jsem to, co jsem měl sebrat, jsem nesebral. Ale jsem ne. Jsem ne. A... Jsem. Jsem. Tak. Ty, jak jsem se tam předtím dostal? No to si budeme muset nechat na jindy. Měje se krásně, sklady básně a já se snad dostanu k tomu, čemu jsem se předtím dostal a nesebral to, protože jsem chtěl zrovna v tu chvíli něco jiného. Nevadí, stává se. Zatím čau.